Vítejte na utajované základně virtuálně reálné a reálně virtuální. Dnes se seznámíme s brýlemi pro virtuální realitu na 8-bitových počítačích. Základem reálné virtuality jsou samozřejmě dostatečně kvalitní brýle a displej, který zobrazuje výstup z 8 bitu. Obraz na displeji je rozdělen na dvě pole, pro levé a pravé oko, a přes brýle pak umožňuje vjem třírozměrného vidění. Každé oko ve průzorech brýlí vidí vždy svou polovinu obrazu. Tento typ displejů bohužel nespolupracuje s počítačem Commodore 64, je potřeba použít displej jiný a samozřejmě k tomu jiné brýle. Ale byl úspěšně oskoušen s počítačem Atari a s počítačem Sinclair ZX Spectrum, kde dává hezký, čistý a poměrně ostrý obraz. Se ZX Spectrum fungují brýle podobně jako s počítačem Atari. Protože se displeje použité v brýlích prodávají bez zdroje, bylo nutné doplnit ještě zdroj, a užitečnou pomůckou je i rozdvojka, která umožňuje posílat obraz zároveň do brýlí a zároveň na monitor počítače. Programové zabezpečení ke Spectru a Atari zatím neexistuje, byla ale vytvořená 3D hra pro Commodore 64, která by mohla být inspirací pro další tvůrce na těchto počítačích.